mikrofonu hlavní trenér Rysu Martin Neček. Pán trenér, gratulace ke 2 bodům. A je tohle vítězství velice cenné proti těžkému soupeři? Tak já bych ještě začal jinak. Velký respekt před Hrou Prostějova, který má velkou marotku před 15 lidech a celý zápas jezdili, poctivě hráli, organizovaně hráli a šli si za svým a zase udolali bod. Jo. No a co se týče nás, my si strašně vážíme výhry, naopak, protože jsme potřebovali po mým špatným zápase udělat dobrý zápas, udělat nějaký body. A když byl jenom 2, tak si jich velmi vážíme, protože víme, že Prostějov je silný a když byli v 15 lidech, tak to byla řada výborných hokejistů a kvalitních. Takže za nás cený velký vítězství, protože ta tabulka je tak vyrovnaná, tak je potřeba se držet v těch patrech, které potřebujeme, i když je to těsný a prostě sbírat kuličku. Zajímavá situace za stavu 2-2, Michal Hotěk odvolal faul na svou osobu, asi jste rád, že máte v týmu takhle charakterního kluka, který dá přednost fair play. Jednoznačně, my jsme mu neřekli ani slovo, ale jsme se s tím klepli, hráči ho poklepali, to dnes k dnešnímu sportu, kde chceme respekt, prostě patří a Michal ho dneska převedl, takže smykám a obdiv za stavu, který bylo, tak jednoznačný obdiv. Ale ještě ten hlavní trenér je třeba uprostě, pane trenére, zajímá mě hodnocení utkání, co vám to ukázalo. Tak ukázalo mi to v morálku týmu a pracuje mi to, že ty kluci dobře trénujou a že mají pohyb, chuť a prostě byli jsme tady v tom složení, jak jsme a ten tým se o to porval. Škoda to, za stavu 1-0 měli jsme tam šance na konci první třetiny na 2-0, jsme ji neproměnili a pak jsme kontrolovali hru, byly to takové lehké šance na obou stranách, kdy jsme tam udělali chybu z pasivity, to mě mrzí nejvíc, že pobuli vyhraným oba beci, kdyby se srazili, že chtěli hrát puk, tak bych to všiml, ale oba odjeli od puku a domácí jsme posadili na koně a měli tam dva takové kontry, jo, z toho druhého dali na 2-1 a My jsme prostě pořád věřili, domácí tam měli spoustu šancí, my jsme z přesilovky střelou dali na 2-2 prodloužení. Zatím to nepřekáfíme na naší stranu, protože je třetí zápas, co jsme prohráli teď v prodloužení nebo na nájezdy a je to škoda, ty body nám chybějí, ale v tomhle, že jsme se měli v počtu 15 hráčů, tak určitě ten bod je cenej. Ale říkám, rozhoduje naše neproměňování šancí a 5-5 už jsme nedali, já nevím, 7/7 gól, dáváme jenom z přesilovky a prostě musíme se na to zaměřit, ale že jo, na tréninku máme 16-letýho kluka, kde ty kluci mu dávají laciný góly a nejsme schopní teď dostat do tréninku dalšího gólmana, čekáme na uzdravování a když přijde někdo z gólmanu z extraligy, tak samozřejmě přijde jenom na zápas, takže tam to možná začíná, ale důležitý bod pro nás, že dokážeme bodovat osmý zápas, devítý, že bodujeme, což je důležitý pro ten mladý tým, ale potřebujeme překlopit na vítěznou stranu ty zápasy.